V neděli 5. června se v Děčíně konal v pořadí již druhý ročník charitativní akce Avon Pochod. Prostor před hlavním vlakovým nádražím se krátce po 10. hodině začal plnit účastníky v růžových tričkách. Tričko bylo vstupenkou na akci tady v Děčíně, ale i na celostátní pochod pořádaný 11. června v Praze. Výtěžek z jeho prodeje poputuje hned na několik projektů zaměřených na prevenci a léčbu rakoviny prsu. Start byl naplánovaný na 11. hodinu, ale díky frontám na růžové balónky se mírně posunul. Po krátkém přivítání a úvodním slovu primátorky města Marie Blaškové, která převzala záštitu nad akcí a ujala se přestřižení pásky, už startu nic nebránilo. Super! Zatleskáme paní primátorce, děkujeme moc. Průvod vyrazil od hlavního nádraží směrem do Děčína 1. Cílem byly jižní zahrady děčínského zámku. V čele průvodu šla skupina bubeníků, která si říká Hluchá parta. Hluší však určitě nebyli. Průvod i díky nim byl nepřehlédnutelný, a to nejen zrakem, ale také sluchem daleko od vytyčené trasy. Přes Labské nábřeží se průvod dostal až na Tyršův most a dále na Tyršovu ulici. Odtud bylo patrné, že pochodu se zúčastnilo několik stovek převážně žen, ale i mužů a dětí. Trasa vedla stejně jako loni přes Masarykovo náměstí k dlouhé jízdě a dál směrem na zámek. Do cíle průvod dorazil krátce před polednem. Jižní zahrady byly rázem plné růžové barvy. Sluníčko opravdu pálilo a stínu bylo málo. O přivítání se postarala skupina Dixie DC. Lidé se tu mohli občerstvit a byl zde připravený další program. Jak se vám šlo v tom teple dneska? Úžasný, mě vůbec teplo nevadí. Výborně, krásný počasí, co víc si přát? Krásně, krásné počasí. Spokojenost. Bezvadně skvělá nálada, atmosféra, bezva. Moc příjemně, je to příjemná akce a pozitivní nálada tady. No krásný, to bylo hezký počasí, bylo vyvedlo se to hezky. Šlo se nám parádně, bylo to fajn. Jak se mi líbilo, jak se pochodovalo? No hlavně nás bylo teda hodně míň než minulý rok a to mě teda mrzí. Nám se šel výborně ten pochod, tak je to pro dobrou věc, tak to se jde vždycky krásně. A nejlepší bylo, že nám ty bubeníci hrály do pochodu. Byla jsem tady i loni, to bylo ošklivý počasí, letos to bylo lepší, líbí se mi to tady. Šlo se nám krásně, protože bylo nádherný počasí a přejeme všem lidem na celém světě, aby byli zdraví. Bylo teplo, ale krásný to bylo, krásná akce. Jak se vám šlo v tom teple dnešní Avon pochod? Jo, bylo to dobrý. Líbilo se nám to moc, byli jsme poprvé, nikdy předtím jsme nebyli na Avon pochodu ani v Praze, ani nikde, takže se nám to líbí, že to je tady v Děčíně. Mně se to taky líbilo, jo, je to taky příjemné, všichni jdou spolu. Mám zátěž, mám kočárek, bylo to taky náročnější, ale jinak to šlo. O zábavu dětí se tu staralo mateřské centrum Rákosníček z Děčína. Malovalo se tu také na obličeji. Hlavním partnerem akce byla restaurace Slávie z České Kamenice. Osvěžení zajišťovalo Bubble Tea a vinotéka Děčín. Byla zde k vidění vystoupení z Domu dětí a mládeže v Děčíně. Na programu byl TK Scratch, Majoretky rebelky a další. Informace v oblasti prevence rakoviny zde zajišťoval stánek Střední zdravotnické školy v Děčíně. Pokračoval tady prodej triček a charitativních symbolů. Celou akcí provázel a moderoval Vlastík Weber, což zaručovalo, že se tady nikdo nenudil. Tak bylo velké vedro, ale musím se přiznat, že mě vedro moc nevadí, já počasí moc neřeším. A musím se teda přiznat rovnou takhle do kamery, já jsem v životě neušel takovejhle úsek, který je za mnou, ale musím říct, že pro dobrou věc, co by člověk neudělal. Takže zdravím všechny avoňáky, všechny, kteří si koupili to triko. My jsme ho tedy samozřejmě měli na sobě taky. A jsem rád, že když můžu, tak prostě pomůžu, proč ne? Tak
Tak určitě jsme spokojení, v první řadě s účastí. Účast je, myslím, že hojná. Od minulého ročníku jsme vychytali nějaké mouchy, takže myslím si, že tady je i nějaké zlepšení. Samozřejmě stále je co dohánět. Obávali jsme se trochu počasí, ale spíše deště. Nakonec nás překvapilo víc to ostrý sluníčko, ale hlavně, že pochod nezmoknul. Lidé, stejně jako na loňském ročníku, svou účastí přes poměrně dost úmorné teplo dokázali, že jim problém rakoviny není lhostejný a že si uvědomují význam této akce, kterou organizátoři za rok určitě zopakují.